tak jsme velice spokojeni s výsledkem a v některých fázích utkání i s předvedenou hrou. První poločas byl z naší strany trošku hektický, neurovnaný. Někteří hráči se nechali strhnout tempem utkání. Do druhého poločasu jsme nabádali hráče, aby dali do hry více klidu. Změnili jsme i trošku rozestavení a v druhém poločase přibývajícím skóre jsme byli spokojeni i tím, že se do střeleckých situací dostávali i hráči, kteří neproměňovali v bývalých utkáních nebo v minulých utkáních tolik střelecké situace. Mohli jsme protočit celou sestavu, kromě Tomáše Chrásniny, který je zraněn, což je velice pozitivní, ale myslím si, že se nám tvoří nová generace reprezentace, se kterou můžeme být úspěšní. Tak pohodový zápas to nebyl, byl to hodně takový silový bojovný zápas, Švédové hodně běhali, samozřejmě takhle ty čísla jsou hezký, ale asi všichni jsme cítili, že to herně prostě skřípalo, nebylo to ono, bylo to takový zbrklý. Ale zase ten výsledek jakoby po dlouhé době je něco, co jsme potřebovali se trošku takhle gólově prosadit a zvednout si to sebevědomí. Tak radost mám obrovskou, protože jsem si to už tady tak na tom kempu nebo i před zápasem tak trochu vysnil, že by to bylo parádní dát první vlastně reprezentační gól, takže na to jsem strašně rád a hlavně musím poděkovat klukům, že mě k té penalti nebo desítce vlastně pustili a věřil jsem si. No. Tak to mi to znamená hrozně moc, zvlášť když se mi vlastně narodila dcera, tak vlastně je to první zápas do toho narození. Děkuju vůbec manželce, že jsem mohl jet a hned 4 goly, což se mi v repreše nepodařilo, maximum tuším bylo 2, takže jsem strašně rád, že se mi to povedlo zrovna tu ten zápas první.